Thank you.
Spadlo tričko od neho. Divákům a kamarádům odužilcům. Dneska máme po 8. odužování v Šušovském klubu. Jsem moc rád, že jste přišli se na nás podívat. Komu není vidět? No, jo. Toníka, kterou říká kamaráda, zůstat pozdravit. Toníku, to nic o nich neslyší. Je tady Vanderko Jolí a Plaveza, Vyhlavský klub. Chtěl bych pozdravit kamarády z Blanska, Jirky, Alenku, Aleše a další. A hlavně bych chtěl pozdravit a přivítat tady Richarda Hanna, solistu opery Státního divadla v Praze, jeho manželku Jolánkou, která vyšlo. Chtěl jste místo republiky v otužování, prakticky výborný klub, dobrý plavec, takže chci ho pozdravit také. Já nevím, aby mohli se nezapomněl, napřed poprosím paní místostarostku, Věrusko, aby zahájila oficiálně policejní úřad, je prakticky spolu podala, ano, děkuji. Já bych vás pozdravila a přivítala vás na 8. ročníku. Odbylo nejen více ledu, ale i více sněhu, aby z toho díro máchání nebylo díro lezení. Děkuju. Já bych poprosil Klause. Klausi se baví a neposlouchají. Ticho! Fotí se. Radko. Děkuju. Takže děkuju. Paní doktorka je tady proto, aby náhodou. Většinou se nic nestalo, ale kdyby náhodou. Já bych poprosil otužilce. Všechny na fotku společně. Já bych poprosil otužilce, aby jsme šli dole. Pojďte všichni dole, lezeme si tam do té stráně a tam nás bude fotit. Tady je to dost takové zjištěné. Pojďte dole všichni. Andrej! No ještě. Jo, jo.
Tady po perfektní fotky pořadí máme i popředí. Pojďte sem, hoši, pojďte, nezložíte to, pojďte sem. Kluci, hoši, postupujte si dál. Já vím, že to je tady takové trošičku spěné, ale... Jste si tady po té straně, to je jedno. Jirka, zkazujeme, nemáme zapomenout pozdravit. Už mě, paladě. Pojďte, Heli, pojďte. Dělejte, nepojďte se teď. A Ríša bude kmotr těm třem odružilcům. Je to starý zvyk, já jsem byl pokřtěný, jsem tady sedmým, jako smítavý, ale není problém, nechám se pokřtit příště i tady pro žlutce. Takže, než začneme, tak odružilci, jak ho zároveň, jo? Otužilci, pozor! Všem divákům, šošulce a zimní vodě šošulského kamenolomu čeká nazdar! Zdar! V vodě šošůřské volumu, ať srdce tvé vždy snívá a ať ti na věky zůstane v tvé mysli. Zvům vás! Užit hodonina, chodíme k němu pravidelně na celé zdrávky za palác. A paleza i rosti koníku díky v národě a u vodě kamelovou šošovce. Ať se ti snívá celý život. Snívá. Kamarádi, nevím, proč to trvá takhle dlouho, já už bych šel do vody, ale nechtěj mi tam pustit. Zde vám nepustím voda, Pavel, ať tak chvíli. A Pavel prakticky se celý život dotuzuje, takže bez problémů ve filmu Pava vlezu, absolvovat 3 kilometr. Ale ještě neutíkej, budeme se fotit ještě. Děkuji vám. Tak já to zbíjím. Na vše. Takže, otužilci. Tady je ček natržený do týmu. Otužilci, postupím. Ještě by vám chtěl říct, že už ho znáte. Člověče, já jsem si myslel, že jenom loni. Ale vidím, že to je... Nebo mi se trvá ano, to je si na stydnu. Jo, co známe, tak jsme řečili obličí. Thank you.
tak vážení přátelé, abyste to neměli jen tak všichni, tak... A musím vám říct, že teda ta dneska partia je partia do Jakoby. Kdyby se vám stískalo, když jsme se rádi, endorfínu, který se uvedne pro potkávání velice brzy, tak díky mezi nás rádi vás vítáme. A nezáleží na tom, jak jste na tom psychicky určitě vypadali v Rokovský kala vždycky v nějaké bezpoležovky a rozhodit mi to vždycky veselý a příjemně nalaději. Kamera je úžasná v tom, že nás provází druhé zdravím a už to tady bude opakovaný. Takže já doufám, že se to nikdo neumocní. Dneska je krásný počasí a to skutečně trochu se schovává za mákama, ale jinak myslím, že nám počasí vyšlovat, co je nám. Tak jak bych pospíl rektoružel, proto se neporazuje vyřezat nějaký hezčí bazén a to způsobí tím, že rektuž nemá sem skvěř, což podle pocítili některý z těchto připravovaných velmi krásné zatrénu s takovým podparkou, pojďte znáte, protože bude na tom nejení. A samozřejmě, protože jako tanský výbavil patřičně ženský, tak pojďte znáte taky, protože nejvíc je zvěstí. No, a teďka nejbezpečný řetěz udělali hoši, kteří se schovali. To jsou lidi, kteří pravidelně chodí ve svého rybníčku a to si udrží celou zemi, aby tam počekáte dvě dohody. Já mám takový řetěz, že to skončí na tím skončí. Pohádové body, které se potom ve svém důsledku se ještěho na další sezóny a ten, který má Otočka, pozor, otočka.
Vidíte to? Já si můžu hřát ruce, jo. Dalík má zmrzlou poušť. Ahoj, Lení. To se nedá popsat. To se musí zažít. Já to vím. Ano. Já si dám plavky a donesu tě. Takže... Co? Příští rok Děkujeme všem za přízeň, za účast. Takže se vám naše vystoupení trošičko líbilo a že bude to pro vás inspirace a dostáte to přemýšlení o tom, jestli byste neměli také začít. Chtěl bych poděkovat obecním úřadům, starostům, místostarostům za podporu, klukům od dobrovolných hasičů Šošurky, Jarku zdravím, děkuji vám dneska za včerejší pomoc, za dnešní pomoc. Chtěl bych poděkovat Sokolům za přípravu občerstvení, Sokoly nebo hasiči to dělají, ani nevím. Chtěl bych poděkovat Tomíkovi Krejčíříkovi, on nám přispěl za občerstvení dneska a všem ostatním, kteří se dneska vůbec zúčastnili našeho podujetí. Moc vám děkuji. Pardon.
Doufám, že se vám líbilo, dnešní počasí nám stálo, nepršelo, voda byla příjemná, lidi příjemní okolo, všichni se na mě usmívali. Někomu uplavali kozy ve vodě, tak ať se potom přihlásí na ztrátách a nálezy. Já jsem tam asi zapomněla tu čepičku dole. Děkuji vám ještě jenom na shledanou příští rok. Při účast na 9. ročníku. Čau. Thank you.